týmu. Ještě ne, dneska, ještě ne. Já bych dal teďko ještě minutku pro jednoho sponzora, pro Redhead, pro OpenShift. Pak řekneme nějaký slovo závěrem, ale ahoj. A David si na vás pak odvede, kdo bude mít zájem se podívat na místní laboratoře. Myslím si, že by to mohlo docela dost lidí zajímat. Jednou laboratoř teda podívám. Tak do laboratoře, jedné laboratoře. Tak to bude ještě, jo? Marek? Ale já nebudu mě zdržovat. A ty do Arby nebyl, Davide. Bohužel od toho nemám zrovna kartu. Tak. Příště si o tom můžeme popovídat. To všechno je možný. Máš každý, máš to na mikru. Já děkuji dneska. Jenom jsem chtěl být kukům za organizaci. Vám, že jste přišli. My jsme teda na Kubovu žádost, protože Kuba chtěli, že jsme sponzorovali nějakou část toho hackathonu, tak jste byli sponzorovali jídlo a pití. Tak doufám, že vám to chutnalo. Pokud ne, tak mi to řekněte, já si to už od ní nevezmu a nebudu to proplácet. Takže jsem potřeboval díky moc a přijďte za půl roku. Za půl roku jsem tady víc já a už je bereš slovo. Sorry, tak přijďte příště, já nebudu říkat za gol. Já jsem chtěl jenom slovo závěrem, děkuju, že jste všichni přišli, myslím si, že tady začíná daří dělat docela pěknou akci. Chceme to dělat pravidelně, tady to už je druhá akce. Tak jsme to dělali každý semestr, takže ideálně podzim, jaro. Přemýšlíme o tom, že tady to je prostě náš základ, Mendelovka, tady se dobře s ním spolupracuje, ale přemýšlíme to ještě rozšířit do Prahy, ať já i Praža něco ukáže pěknýho. A Praža se někdy přijeli za nás, to je pravda. A pokud se chcete o nás nějak víc zajímat, tak máme Twitter, sledujte nás na Twitteru, tam určitě něco napíšem. A pokud na Twitteru je spousty informací, tak ať to nepřehlednete, tak když jste na naší webové stránce a zaskrolujete úplně dolů, tak tam je, myslím, že nějaký odkaz Twitter a pod ním je mailing list. Tak když se tam zaregistrujete, tak tam bude další akce, tak vám pošleme mail, ať se na to nezapomeneme. Rádi bychom to asi drželi v té velikosti 50 až 100 lidí, ale to záleží, jak se nám to podaří. Minule to bylo kolem 30 lidí, byla to trochu komernější akce, teďko nám to roste, báli jsme se, že přijde víc lidí, přišlo tak a to dá se zkusit. Ta atmosféra tady nebyla špatná. A teďkon máte na nás otázky, máte na nás nějakou kritiku, co byste nám chtěli říct, co do příště zlepšit, my už teda tušíme, co by se dalo zlepšit. Třeba natáčení a budou přednášky, budeme publikovat na webu, do mailinglistu a na Twitteru. Máme natočenýho Honzu Cibulku a od něj skoro všechno dneska. Včera jsme natočili Jáchyma a zbytek jsme zapomněli. Nebo nám došla baterka. Ale to se napříště zlepší. Pomalinku se učíme. A ještě další věc. Pokud někdo chce s náma spolupracovat, chce mít přednášku příště, chce mít nějaký workshop, nebo se nám akorát dá říct ahoj, tak určitě nám napište a dáme si vědět. Tak. To si znamená, jsem v Praze předomluvil teda akcelerátor Vajra, kapacita nějakých 100-150 míst. To přímo bylo na Můstku, pěkný prostor je, tak jestli budete mít chuť, nemusíme tam třeba ani být, ale lidi o tom, že bude problém. Můžeme to je pravda, dá. Tak třeba tam. A za sponzorem zase rádi. Bylo to pěkný. Tak jestli nejsou žádné otázky, tak dám slovo Davidovi, který si vás odveze do těch laboratorů. Do jedné laboratoře. Za mě taky díky. Já mám obrovskou radost, že jste přišli. Děkuju vám za to moc, protože organizace a přednášky a všechno jako je na nic, pokud není ta dobrá atmosféra, pokud prostě ti lidi se na to nechtějí dívat, pokud prostě to nechtějí strávit ten čas a myslím si, že to byla doposud super akce, že jsme si to užili a já vám za to strašně moc děkuju. To hlavní díky patří vám, protože vy jste vytvářeli tu atmosféru a vy jste umožnili, aby ten hackathon byl takový, jaký je. Takže díky, že jste vydrželi, ten program byl náročný, byly to nabitý dva dny, byl to nabitý společenský večer. Doufejme, že dneska se nám to taky vyvede. A kdo chcete, pojďte se to... Ještě mě napadlo, dneska popijeme víno akorát dole. Jestli se půjde do hospody pár, tak to možná se to pak odeberem někdy v pozdějších hodinách. A chtěl jsem vás poprosit, jestli někdo neumí psát. Já teda jako napíšu krátký e-mail, ale další články ode mě nikdo čekat nemůže.
A že bychom udělali nějaký psaní a z tady toho katalogu, aby do příště třeba přijeli další lidi, a že by se to publikovalo na e-sportálu. Což je zpěrný, ty odmítáš lidi a říkáš, že by přijeli. No, ale já nejsem schopný nikde něco napsat, protože by to nikdo nečet. Je to angličtině a proč to taky. Jo, tak nejdeří, že to někdo musí napsat česky. A já teďka, mně stačí, kdo to napíšu česky, a pak já to můžeme napsat i anglicky. Nenašel by si tady někdo třeba. Já se až se vypije nějakého vína, tak se někdo zdopravil, tak se volí atmosféra. Tak jo, tak myslím, že všechno. Tak kdo chcete, nemusíte zdaleka všichni, jako věřím, že mnozí jste to viděli, znáte to, můžeme se podívat dolů do laboratoře virtuální reality. Můžu vám ukázat třeba, co zkoušíme z UI a kde se u nás třeba potkávají trochu ty GISy a to UI. Tak kdo chcete? Pojďte se mnou. A kdo nechce, tak kdo tam. Dole je víno, jo, jako alternativní programy už teďka víno, jo, takže neostychejte se.